Ahoj, zdravím vás z pražského studia Czech Gameru, u mě doma. Dneska si dáme krátký video, podívám se na kalašnice XPG Samozřejmě, o společnosti XPG, obviously, a jedná se o poměrně zajímavý produkt, mám na to jedné recenzi, tak teďka jenom přinesíme coveru, uděláme krátký unboxing, podíváme se v krabici a na rychlý nastavení. Tak si teda podívejme dovnitř. Tam máme. Další díle vidíme, tady je teď na křeslo. A hezký cvrtko. Dáme teda opěrku. Mrkneme, co jaká je. A tady. Hop. Já bych to byl magnetický, jsem na to zvědavý. Nějak moc dobře to funguje. Nice. To poměrně je příjemný. Magnetický, to je docela dobrá feature, musím být. A můžeme to ještě nebudu poslat a jde se mi to pod tady ten krásný stojanou monitor. Kabel je koncervojitej, zajímavý. Utáhnu tady můj starý dobrý USB a zkusíme to připojit. Než se nám stáhnou, protože se dvě jsou taky pomalý z toho věc, asi dosekl bejtu to tedy, tak si vidíme na klávesy, aspoň nějaký, na ukázku. Dodávaný udělátko je docela šikovný, je to takřka chirurgický nástroj, který vyoperujeme komodu. Člověk jenom zatočí dolů, pink, malinkatý pohyb, točí květa, vyměním a sedím nový. Ufám, je to šipka nahoru. Vypadá to tak. Dáme další. Op, trochu nám to ujíždí, nevadí. Tak. A poslední. Opa. Pokud jsme chtěli mít nějaký další červený šipky, tak už je máme. Vyslávání hladačů nám teda začala klávesnice svítit, respektive rozjel se tam takový měnivý efekt, který asi nebude úplně to pravý ořechový pro všechny. Nicméně hezky je na to vidět ta barevnost a ta odezva toho, je to poměrně jemný. Vypadá to fajn. Mrkneme se teda na software, který je tam dodávaný. Je hodně podobný softwaru od Razeru, vypadá to docela dobře a můžete si tam hodně podobným stylu nastavit efekty právě jako třeba u toho Razeru. Když se tady třeba vyzkoušíme, uděláme něco jednoduchého, třeba tady si nastavíme na půlku klávesnice jednou barvu, takže tady uděláme červenou. Tak. A tady to smažu, přidáme ten novou vrstvu. A tady to dáme se naopak, tady to smáznu, vidím tam zelenou. A jak vidíte, tak půlka klasně červená, půlka zelená, vypadá to docela nice. Takže tak. Kromě barev se v tady tom softwaru dají nahrávat makra, na to se pak podíváme někdy příště, respektive v plný recenzi, tady to bylo vlastně jenom takovej rychlej check, ukázal jsem vám, jak to funguje a víc informací příště.